Čaučka, vítám vás u nového videa, takhle z postilky ještě a já se teda jmenuji Verča a vítám vás tady. Sluníčka, já se teda jmenuji Verča ještě jednou, vítám vás tady. No a já se zajímám o zdravý životní styl, ráda cvičím, samozřejmě nějaké beauty, tady můžete nalézt taky, hacky úplně ne, ale tak vezmu vás vždycky sebou, já si nechám dělat řasy, barvím si obočí a mám prodloužené vlasy. That's all, jsem spokojená a hlavně nemusím nosit make-up a ráno se malovat, to je pro mě úplně nejvíc best. No ale... chtěla jsem říct, že teda vás tady vítám, jsem trochu nachlazená, takže se omlouvám za hlas, ale můžete tady najít spoustu typu na vylety, samozřejmě vaření, cvičení, samozřejmě nějaké pečení, taky chodím do školy, chodím na Vysokou do Ostravy, na sociální práci, takže určitě pokud jste z Ostravy, tak se můžeme vidět někde. Nebo mě spíš potkáte, já nejsem až zas tak úplně, když studuju sociální školu, nejsem zas až tak úplně sociální člověk, já jsem takový spíš trošku introvert, mám ráda svoje pohodlí a svůj klid a zase ráda pomáhám, takže jsem za to ráda, že jsem taková, jaká jsem. No a užijte si vlog, nevím, co bych víc teď řekla, protože mě fakt bolí v krku a potřebuji si na chvilku sednout, protože pejsci mě venku utahali jak bici. Sluníčka, proč máme takové krásně nepovlečenou postel? Vám hned vysvětlím vám to hnedka, protože náš malý hásky je prostě prasula malá na rozmazlena. A vychtal se nám do postele večer na peřiny, protože strucoval, nevím proč, to tam už se nedozvíme, ale on to dělá teď už jenom struc, takové věci. No je to hezky prostě, že si budeme... Jdeme ven? Jdeme ven? Jo, ale, klideček. První patro. Já jsem dneska vzala teplaky, takže mám vás aspoň můžu mít v kapse, teda jakož mobil, protože ono to s ním jako je dost ohubu, než oni někdy chcou čurat, hej, jedné zastaví nic, ani vodítka, ani skleněné dveře pomalu. Včera v DM-ku jsem sehnala ty nejkrásnější ubrousky do kuchyně, hej. To je tak cute, úplně nad podzim, že to jsem neviděla normálně tohle. No to jsem tam nemohla nechat, že? Jo, ještě jsem chtěla říct teda, co v dnešním videu uvidíte. Samozřejmě pojedeme do školy, tak jako přes týden je to běžné u mě. Taky si uděláme nějaké super recepty, ale nevím, kolik jich bude, jelikož to budou spíš asi jednodušší recepty, protože mám vlastně školu celé odpoledne od 11 a už je 8 a já teďka si chci sednout dát si kávu. Já ráno začínám kávou. Pro mě je to úplně nejpohodlnější, samozřejmě první voda, potom kafe, ale za to jsem já úplně nejradši. Lokinku běží do toho okna, on totiž skače na parapety, a, nebo neskáče, není zase takový, ale vyskočí tam a mám z toho obavy, mám otevřené okno, právě jsem tady, protože to nemám ráda. Když otevřu okno, oni se kolem něho nějak míhotají a potom to vidí Kira od Lokiho a bude zle. No, dobré, že jsem trošku odbačila, samozřejmě tady vidíte pejsky, samozřejmě půjdeme ještě určitě na procházku, no a hlavně vám povykládám, co se mi stalo a potom budeme ještě muset asi zajít někam něco koupit, takže vám to za chvilku všechno povykládám a doufám, že se nezlobíte za to, jak mluvím, ale bohužel s tím dneska asi moc nic neudělám. Ještě jsem chtěla dodat, pardon, že to dneska bude asi v takovém duchu kupovaného jídla, protože opravdu jakoby nestíhám si teďka takhle připravovat jídlo, jsem fakt vyčerpaná, když přijedu večer domů a příštího týdne budeme mít obdan jízdy, já začínám už v 6 ráno jízdama, Takže vždycky, když mám volný den jednou za týden, tak si dělám recepty a vařím si, mám třeba jako navařené, ale nemůžu si to vzít s sebou, protože mi to nechutná studené, nemám si to kde ohřát. Takže tak. Chtěla bych vás strašně namotivovat, abyste se zvedli a šli něco dělat. Ale mně se teď absolutně vůbec nic nechce dělat. Dělala jsem si konečně kafe. A ne, není to tím, že jsem nachlazená. Nebojte se, není to tím. Já mám totiž dneska asi hodinu pro sebe, takže ji strávím tím, že budu pít kafe a budu odpočívat a věnovat se vám. Takže, omlouvám se za to, jak vypadám, půjdu se pak upravit až a chtěla jsem vám jenom říct teda, že vám, že máte krásné podzimní dny, jako fakt, je to úplně strašně pěkný podzim, musím říct, musím zaklepat, že sice pršelo nebo prší občas, ale i přesto je strašně krásný podzim tento rok. Nevím, jestli to víc vnímám nebo čím to je, ale je to fakt úplně mega. No, ale chtěla jsem říct teda k té mojí storce, abych jako vás přiblížila, co se mi teda stalo, jo. Já ti tak jdu, jako ne, já vám tak jdu jako normálně vysát večer a vytřít, protože většinou se to dělá večer z toho důvodu, že tady jako po celém dní je prachu, tady po celém dní oni se polítají po bytě, frajeři, takže všude chlupy. Tady jsou chlupy furt, já vysaju, můžu znova. Ale vytřu samozřejmě, aby to tu jako vypadalo, že je jasné, pohodě, aspoň ten prach, že tu není. Takže peckoš, no. Zamlouvám se za kafe, takže teď budu ukecána hodně. A tak jsem to teda udělala a jdu schovat lux. Lux já mám tam. Tady, tady, tady a tady. Je, počkejte, takhle, takhle, tady, jo, tady. Tam já dávám lux. Jo? No a teď tam je ta madrace. To je madrace, kterou si dáváme na gauč, když spíme u telky. Většinou spíme u telky málo kdy. A většinou málo kdy spíme u televize, ale stane se občas, že si tady roztáhneme gauč a uděláme si takové kino. Tak už tady přespíme, protože to je právě super madrace od Napsy, která je vlastně jenom asi takhle tlustá, ale spíš se na ní úplně bezvadně, že třeba jako jestli se nám vleze do auta, což se nám asi nevleze, tak bychom ji a ji jako si brali s sebou, což ona bude asi veliká, ale zkusit to pak můžeme. No to o jim, to je jiný z jiného soudku potom zase, ale já teda schovávám lux. Ten lux je, já tu mám prádlo na praní, na žehlení, ale ten lux je teda tady, jo, tady je lux, tady mám nachystané mop, tam mám. A ten lux normálně jdu dát do zasuvky, to má takovou super, je to jako super nastavec, který leží na zemi a vy ho do toho zapíchnete. On má takový cvoček tam, no a takový zobáček, na který se napíchne, ale je to strašně praktické. Musím říct, že teda jsem s tím neměla vůbec žádný problém až do předvčerejška. Peckoš, takže já jdu, to je úplně story time tady, že? Se mnou, hej, jsem říkala, bože, jako to se mi tady na mě. A já říkám, počkejte, jo, takže pointa toho je, že jsem ten lux jako rozflakala úplně, jo, ale řeknu vám ještě proč, nebo jak, nebo co se stalo vlastně, vůbec já sama nevím, ale já ještě říkám, luxuju a říkám, ty, ten lux je super na to, že stál jenom, my jsme ho koupili tehdy za 3,5, 2 roky ho máme. 2 roky ho máme? 2 roky ho máme. Myslím, že, doufám, že ho aspoň 2 roky máme. No, já luxuju s ním. A jako je fakt, že jedinou nevýhodu, co ten lux má, je, že namotává vlasy, což dělá teda asi každý lux, kromě Dysonu. A potom vlastně ještě, že i chlupy, jo, to tam, protože ti psi mají velké dlouhé chlupy, když to tak nevypadá, tak mají dlouhé chlupy, to je hrozné, jako ten lux si řekl, že to má dlouhé chlupy, takže se to tam zůstává. Dobré, jenomže Husky je totálně hůňatý pes, tím pádem on vůbec, vy ho vyčešete, hej, teď on jak je teďka malý, on vůbec to nejde vyčesat ani, on nevyčešete, říkáte si, pohodě, aha, za 2 dny jdete a tak chomače v rohách, a já si říkám, to není skyry, ne, on má úplně jinou srst. Tak ten náš Husky takhle pěkně pelichá. No, je to láska, dobře. S tím ale jsme počítali, to jako nevadí, jo, v pohodě. Takže se tam dělají cucky, takže to jenom vždycky vytáhnu třeba po půlce bytu, jo, ať se mi to tam jako nějak nezasekne. A teda takhle to jako dělám. Já jsem něco smačka, teď nevím co, doufám, že to jako vypadá furt stejně ten obraz. Omlouvám se, jsem taková zasekaná, ještě ráno, ještě malo kafe, ještě mám jenom půlku kávy, měla jsem to asi dopít, že? Takže jsem tak napůl probuzena. No, ale já ještě říkám, takže vám to dořeknu, jo, konečně. Říkám, ten look je super. Doufám, že mi ještě vydrží aspoň 3 roky. Počkejte, to, tak jsem se na vás měla rád na stativ, no, jsem to štrubka. No, ale já teda říkám, ten look je super, doufám, že nám ještě vydrží aspoň tak 5 let, ne, říkám. Já si myslím, že by mohl, jako jo, úplně v pohodě. Že až potom budeme řešit třeba baráček nebo něco takového za těch 6–10 let, že potom bychom až do nového. Jsem to dořekla? Tu schovat lux? Lux mi nezaklapnu do nabíječky. Verča udělala, no to víte, já posiluju, že, takže, jo, jasně, to bylo určitě tím, ale ne, vzala jsem to teda, tak mi to sjelo ten lux samozřejmě, protože se nenapíchnul na to nabíjení. A jak já jsem tím šastla do země, protože jsem zarvala úplně vší silou. A co si budem, páru mám, jako, hele, klidně ta hormonáta, něco vykládám, jako jo. Oni tam proti sobě leží a kňučí a řvou na sebe, jsou unavení, jo, to pak natočím, jestli ještě stihnu, no ale právě takové momenty vůbec nestíhám jako natáčet, jo, protože to normálně někdy vůbec, to trvá třeba jenom chvilku, ale je to úplně strašně cute a přitom strašný joke jako z toho úplně. No ale dobré, tak a teď já se teda, jsem to rupla a já říkám, ne, prosím, ne. A teď už jsem to cítila, jak ten 360 kloub, co to má, protože to je super na tom luxu, že je jako v dupě úplně. A já říkám, ne, dobré, tak třeba jenom ten kloub, ne, že to třeba ještě povysávat. Trubka mi celá rupla, celé to vyletělo, je to úplně rozjebané celé. A já říkám, pane bože, a teď my teď zařizujeme nové auto a tak. A já jsem říkala, no, že půjdu na brigádu, protože jako mám nějaký volný, to je normální, mám nějaký volný čas, ne, a jako každá koruna navíc se hodí, tak jsem si říkala, jako, že ta škola nakonec, už mám to tak jakoby 100, tak jsem si říkala, jo, proč ne, jako, že jo, takže si myslím, že by to bylo jako fajn. No, tak teď už budu muset, vole, protože teď už si budu muset koupit nějaký pořádný lux a ne jako nějaké heblo. Já jsem říkala, pane bože, teď jsem úplně z toho byla strašně nešťastná. Já jsem seděla na tom gauči a říkám, Lácko, co se děje? Já jsem rozběla lux. A on se začal smát. No, chvilku se smál, jako, než mu došlo, že se musí koupit nový lux. A on jenom. Říkám, no co, no tak se koupí nový lux, no, jako, on vždycky začím hotově, naštěstí. A říkám, pane bože, ale chápeš, že jsem ti před chvilkou říkala, a no, já vím, co jsi mi říkala, no. Říkám, no, takže úplně story tam jako blázen, tady jsem vám teďka řekla, takže to asi byl dneska nejdelší prolog, co tady byl. Ale můžu vám říct ještě, co to mluvím, ale že ještě, teda, asi bude překvapko, protože Dyson mi psal, že teda něco vybral a jako v takových věcech já mu věřím samozřejmě, protože jako my se na všem domluváme spolu, máme jako vybrané věci, které jako vždycky do domácnosti takové dražší nebo kvalitní, aby byly hlavně, že jak řekl budoucí švagr, ale nejsme tak bohatí, abychom kupovali levné věci a na tohle to si pamatujte, protože levná věc se zničí rychle. Jako nekvalitní, jo. Můžete koupit kvalitní věc v akci za super cenu, to nemyslím. Ale když kupujete nekvalitní, levné věci, tak se vám stejně dodrbou a potom stejně budete muset kupovat nové a nové a nové pořád a to je zbytečné utracení peněz. A fakt jsme přišli na to, že to tak je, takže určitě tady tohleto moto, tímhletím motem já jako žiju od té doby, co to řekl, což mi teda přišlo úplně super. No a to je tak všechno, co jsem chtěla říct jakoby tady k tomuhle, protože jsem byla úplně naštvaná a říkám si, ježíšmarja Veroniko, to snad není normální. Já jsem říkala, já nemůžu na nic sahat už, jako. Ale to bylo kvůli toho i, že jako tam je ta madrace. Dali tam David, jí tam dal. Já jsem trubka, měla jsem jí prostě dát pryč a měla jsem to tam dát. No, takže tak. No sluníčka, vám, že se vám vlog líbí, zatím ještě takovej maličky, já jsem úplně vyřízená strašně, ale to je z toho, že jsem nachlazená, no, takže to je takový sick day, u Verči, vítejte tady u mě, tak musíme ale do školy, bohužel nedá se svítit, myslím si, že nic tak hrozného to není, já se tak bavím stejně nejvíc se Simčou, jo, takže tam snad nikoho nenakazím. ve škole, no, ale jako nedá se svítit, no. Víte, jak to je? Jako na cvikách můžeme chybět jednou a to já si šetřím, až budu muset prezentovat před celou aulou, kde je 180 lidí, protože já prostě nejsem schopna takhle jako vylézt a takhle mluvit před lidma, jo. To je pro mě úplně největší horor. Mě už dělá problém jako se postavit a jít a prezentovat něco před lidma. A teď ani nevíte, jestli to máte dobře, chápete? Jo, jako by oni vás nezhejtí, jo, ti profesoři, nic, ale jako i ten pocit, že to máte blbě. Oni vám to neřeknou dopředu, jo, protože oni to nevidí. Vy to prostě jdete na fera jenom tak, jako prezentovat. To říká super. No, tak. Jaký ty jsi veliký už? Jaký ty jsi veliký? Jaký ty jsi veliký už? Tak jo, teď vám něco ukážu, protože mám tam bordel, já mám tam na prání věci. Hej, já jsem to zrovna šla natočit, že jsi byl ve vaně. Vy nemáte zapnutou vodu, tata vám ji ráno vypnul. Jsme totiž koupili od Tesly tu vodu, jo, na vodu pro hafánky. A je to jako super, no, úplně, oni to mají strašně rádi, ty fontánky. Tak a jedeme. Takovou mají. Vlastně oni na tady tahleta je s UV světlem a právě, že to čistí tu vodu, je tam i filtr, je to úplně super, no jo, lásko, Kirinka za mnou přišla, no takže takhle, je to fakt. No dneska máme nostalgickou náladu, paníčka vás všude dává, jak jste malinci, že štěňatka, no jo. Já vám dám prostřih, já mám od Dajdy video z jeho TikToku, tak vám to tady dám, protože Kirinka byla fakt láska. A na Instagramu jste mohli vidět moje... teda na Instagramu jste mohli vidět Lokiho, jako já vím, že vy ho vidíte v tom videu, ale to porovnání... jsem se moc rychle rozešla. On byl fakt úplně jako koťátko malé. A teď on je obrovský, 2 měsíce. To je hrozná, úplně jak to roste. Já nevím, na jednu stranu bych je měla furt nejradši takové malíčké, ale na druhou stranu jsem se strašně těšila, až vyrostou, protože oni jsou fakt úplně úžasní, oni vůbec, oni nejsou zlobiví, fakt jako mají všechnu lásku naši, co můžou dostat a já jsem za to strašně ráda, že prostě jsou takový, jací jsou, no. Jako Lokin teda začíná být dost tvrdohlavý, ale s tím se dalo počítat, ale je zase hrozně moc chytrý. Huskyové jsou fakt chytří psy a vlčáci taky, takže Kirinka ta je double a Lokin ten je takový ještě miminkový, ale je to láska, fakt úplně... Nemůžu popsat slovy, jak je strašně milý. Já vím, že vám to říkám v každém vlogu, ale musím to prostě ze sebe vždycky dostat. Hrozné. Loki jsem! Ty jsi miminko, jsi ještě miminko, ty budeš navždy miminko, maminkové. Jsi milonka, milonka. A má Dajda boty, jsou naimpregnované, tak se takhle jako by tady bylo vystavené, tak už by se mohli schovat, asi na ně nepráší. Sleničko, dáme si nějakou dobrou snídaní, teda. No, je to bída, být nemocný teda. Už jsem dlouho nezažila, protože jsem nemocná, unavená, ospala, jo, ale nemocná, se mi nepačí. Dobrá, já si dám žitný chlebíček a dám si nějakou šunčičku k tomu. Můj domácí outfit. Krasňučka. Zvědavá, co se sebou udělám, když musím jít za chvíli do školy. Má jsem včera ale na řasách, sluníčka. Mám nejšikovnější řasařku, protože ona to má se mnou hrozně těžké. Jelikož já spím hlavou v polštáři, furt se mi to tam ohýbá a tak, takže ona barvila mi obočí, takže jsem spokojená, to mi tež roste, jak se mu to zachce. No, tak to mám, má to se mnou těžké. Taková easy peasy snídaně a já to jdu zdlavat. Já jsem natáčela ty kalhoty, ale jenom jako z toho důvodu, že nevím, když jsem koupila 3 týdny zpátky, docela tak od větší slavy čekal ho to. Já stačilo jenom si nastavit deficit kalorický a hotové. Jak říkám, někde já ani nestačím tolik jídla sníst, třeba včera mi zbylo ještě asi 300 kalorií a neměla jsem to už jak dojíst, šla jsem spát, protože mi nebylo dobře, takže jako to nemyslím, abyste jedli míň, právě že ne. Ale aspoň do sebe vždycky dostat jako to množství, které máte, je to fakt super. Hlavně si potom zvyknete, ono to se může zdát, že třeba je to málo, ale vy se naučíte regulovat jakoby jídla z toho hlediska, že potom jíte kvalitněji, jelikož si všechno vaříte doma. Protože já si třeba udělám hranolky s hermelínem doma, tam si k tomu tunu zeleniny a má to nějakých 400 kalorií a nějaký smažený hermelín se smaženýma hranolkama nějakých 1000 kalorií. Jo, zase když to uděláte doma v té obě, tak o tom máte to lehčí, kvalitnější, vstřebatelnější pro to tělo a je mu i líp tomu tělu, potom má z toho tu energii a není z toho unavené, protože není tolik toho tuku. Dobroš, já vyrážím do školy a jsem byla mrtvá, dala jsem si jenom krémík. Já jsem jim tyčinku, miláčku, a já vyrazím. No, protože my... Ty bylo to ještě normálně, si můžu dát to na to. Miláčku, panček už přijde. No, lásky konečně. Já už jsem doma, čekali mě na tom, na autobusu konečně. A na panček už přijde, oni tu jídlo, samozřejmě panček šel pro jídlo, tak samozřejmě do kebabu na těstoviny, bohužel, jak jinak. Ale koupila jsem mu taky takový ten tapitý, jak jsem to natáčela s holkama, jsme mohli vidět i Leníčku dneska. No, takže jsem byl celý den prdel, ale no, normálka prostě, protože jsme chlamat, jako no, nic jiného nám nezbývá, fakt, jako jestli mi odpromujeme, tak to jako budete mě muset uctívat, protože nechápu, jak to zvládneme, jestli to uděláme, jo? Dobré, já mám si srandu, ale už půjdeme konečně domů. Doma pro vás mám překvapení, které Dajda zařídil, takže se můžete těšit, takže se těšte na další klip. Tak, co to máme tady? Máš... Nové. Nové. A co tak to je nové? To se dozvíte v dnešním videu. Tak. To je bloger, kurňa. Profesionálně. Patrně hlavně, bo to jako je dražší než naše životy. Jak se to dělá? Asi budu muset celou rozdělit. To asi budu muset asi položit. No, na ten gauč to polož. Chceš pomoct, nebo to můžu takhle natáčet? Pojď, natáčí. Otevřeme si tady z druhé strany. Tak. A jde to otevřít asi z nějaké té, že? Ne, takhle. Aha, jsem si vysunout. No, přesně tak. A vysunout. Tak, a co tam máme? No to škůrde, hej. Tak toto je náš další člen rodiny, protože to je úplně mazlík. Tady to. Ale abych ho nerozbila, tak bude vysavat Dajda. A máš to. Já ti budu věřit. Sakra. Tak to se mi nepáčí, tady tyhle ty díly. Nedá se jí dělat, no. Ty jsi mazlík. No, Kirinko, jdeš pomáhat opatrně na ten nůž, prosím tě, bo ty jsi schopna vletět přímo jako paničko i pod ruky. Ne, ty ho moc miluješ. Opatrně! Nový mazlík. No, protože samozřejmě Verča rozflakala ten lux. Oh, ježiš, to je sexy, já ho nechci ani používat, nechám ho v krabici, nemusím na něho dívat, budeme zametat. Mašor má barvu, jako bude mít naše auto. Mhm, úplně, no. To je miminko našeho Dark Phoenixe. Teď si prozradil barvu auta. Oh, Mašor. Já ještě nevím. Tak jo. Ty vado, tak to je na styl. Wow. To potom, teďka ve vlogu... Nejdřív si musíš přečíst návod. No, tak to bude dlouhý vlog, děcka. Počkej, já si jdu pro židli, ale mi se chce sedět. Jak to posím? Mě bolí hrozně nohy už dneska, víš co. Ah. Taky bolí naši. Já vím, a ty už jsi byl doma, mohl jsi odpočínat. No, ale furt málo. Nenosíš podpatky. To mám jako začít. Mašo, a že ty jsi ostříhanej. Jsem ostříhanej. Jsi krásný. Tož nejde vidět. No jde, jsi krásný. Ale... Kirinko, a ty tam prosím tě děláš jako? Hej, jestli to zhodíš ten lux, tak si mě nepřij. Kiro, nechej toho, prosím tě. Ona teď má náladu takovou tu, no, ty jedna. Ty mucanko jedna. Ne, ona teďka chce zlobit, ona si chce hrát teď. On nemá tam plišaka náhodou? Pod tím bez tak. Češtinu tady asi nenajdu, co? Pak no. Je to... Za ty prachy to musí být česky. 21. Co, Kirinko? Chceš si udělat pelíšek? Chceš pomoct, nebo ty si to zvládne sama, že? Ona si udělá. No ještě dělá, ona si to musí podle sebe. Jo, ale já si ho přes celý gauč. To se ne, tak. No, protože nemají pelek, protože jeden rozbili a druhý se pere. Tak, Kirinko, jo, no. Myšičko, už ti bylo 8? Já nevím. Já si myslím, že jo, tak ho můžeš používat. Sakra, tak to se mi nepáčí vůbec. A osoby se sníženými fyzickými... Pasko, my budeme muset koupit toho velkého plišaka. Ona tu deku nechce si jako dát do pelíšku. Mm-hmm. Oh yeah! Jedeme! Tak tohle je nad 18. Já se řekl, že to bude... Ještě tu na tom, že mám tež nějaké počteníčko. Dneska mi psala slečna, jak na Instagramu nasledujou i na YouTubeku, jak oni mají toho Marleyho, toho Staffbula nebo Stafforda malého, toho krásného. Takže pusinkuje Kirinku v televizi přes telku ve vlogu. Jo, no. To je krásné úplně. Jezus. Úplně, no. To je ta psí láska. To je sladké. Co by to bylo úplně pěkné, no. To by zlepšilo náladu dneska. A ty točíš video a Kirinka tam zrovna měla něco ještě z loky, on se na to díval, no tak... No on žárlý chudák, no musíme je někdy seznámit. Kirinko, jsi štěňatka se Staffordem, Staffbulem, to já nevím přesně, co to je. Já to říkám bez tak blbě tady ve vlogu, hroza. Když no. To nemáš ten uchyt, tak to jako musí být jenom na zemi. No tak to nebude právě na zemi, takže to asi navyvrtaš, ne? Jako, ono to jde jako to, jakože to drží. No to nechci mít postavené na zemi. No tak než se to udělá jako. No tak to děláš zítra, ne? Asi ano. Strepátek. Strepátek. Den na... Já nemám stativ tady. No, to je to. To zvládneme, ne? Já vytáhnu tu hlavní část, tady k tu ganu. To je nabité. Bacha, je to nabitý. Hej, mám tě odpulzovat? No, asi ji vysajem. Ne. Ti vysajem mozek. To by byla nová profilovka. Byl navyšlen Suicide Boys. Hej, Kirinko! No, tě moc miluju, ale to musíme tady rozbalit. To je na jedno troš takové vykyvy. Ty jsi moc rozbalová. Ne, Kirinko, hej, prosím tě, ani se toho nedotykej laskavě. Tak to potřebuju? Tak, Myšičko, tak říkala jsi, že v pohodě, tak musíš asi se do toho vložit jenom ty. No. To nejde vytáhnout, víš, se musí rozbalit. Tam je, lásko, pěkně rozbalení, tam je taková ta... No, mi to nešlo jednou rukou, víš? Mně to jde, ne? A však máš dvě. Kirinko, tak to musíš očuchat, co to je. Lokísko, co to máme? No nový look, no to se vám líbit určitě nebude, nebojte se nic, jako oni se toho bojí, jak čert kříže, jako. Tenhle je teda jako nejvýkonnější z těch všech, že? Oni dělají ještě jeden stejný. Oh, myšičko! Pane, pane bože! Pane bože, to je konec! Oh, no jo, lásko, ano! Mě utěšuje, nadívej se! No jo, miluju! Kurňo, no milunka, mě nadačíme tanička. No miluju tě hrozně moc, no jo. Au, to byla moje noha! Tady to je. A co to umí, lásko? Tady ten kartáč. Vysávat. On nenamotává vlasy a chlupy. Jo, on je takový special, chceš vidět? Ukaž. Ono je to jakože takhle a tu je to takové, já nevím z čeho to je, ale je to fajn. Je to special. No mi říká Moňa, že to jako vlasy trochu namotává, ale jakože jako ty krátké věci tam vůbec nezůstávají, no, že to jako je fakt jako dobré, no. Hlavně s tím vysaješ všechno, jakože tím můžeš vysávat pelíšky, čalouměné věci rovnou. Že to jako nemusíš přendávat. A jsou tam nějaké jiné nástavce, ještě měly by být, ne, za ty prachy u toho. Takový? Aha. Takový. To je jenom všecko? To je jako jenom tady tenhle kartáč? A ještě je myslela... takového, to nevím vůbec, co je. Je myslela, že tam je jiný kartáč u toho? Ne. Jo, to je takové. Dobře, tak takový má být. Já jsem si myslela, že tam je na oblážku jiný koupený. A je to ten, co jsme chtěli? Jo, je to on. Tak a co to teda umí? Tenhle rok to je on, jo? To je ten nejnovější tady ten. To je 2022. Pecka. Tak to, a řekneš nám, co to umí, miláčku? Ten lux, co umí? No, umí to vysávat. Když to vysává, tak ono to měří, co to vysává, takže ví, co to vysává. Jo, ono i ty nejmenší mikroskopické... Jo, do 2,3 mikronů, nějaké, no, nějaké viry, drobečky, bakterie, úplně bakterie a viry to vysává i z čaloumění, no. Nenamotává to vlasy. Jo, a tam je nějaký special, jakoby ten motorek a ten umí... To je ten cyklon, ten 100 tisíc getů. No a to právě, že umí no. To umí i ten airwrap. Mobil umí jenom 5G. No. A on umí 100 tisíc get. A to byl o půlku levnější. Jsi prdeli, pardon. Myško, můžeš mi říct, kde jsi dal jako ty boty? No, já vím, že jsou nové, ale musí být jako na parapetu. Jo, protože oni mi je pokoušou. Nepokoušou, je hlídám. No. Tak už si můžeš, Myško, schovat, už jsou vyvětrané od toho. Ano. Jaký rok, kde jsi? No, to je nějaké mytí, to je filtrační jednotky. No, už vidím holky, jak se dívají na to, jak tady čteš návod. A jo, oni tě mají rádi. Tě furt pozdravujou holky, tak je pozdrav do videa. Našel. Čau! Jsi označován jako závislaček na Energy Drinksích. Yeah. Jo. Já tě tak označila. Děkuji. Ty bojí. Péče o spotřebič. No a hlavně to má taky speciální vlastně tohle. Tady se to vlastně všechno sbírá, ten bordel. Je to ještě jiný, pozor. No, počkej, tam právě je, no. A tady to vlastně jak sbírá, tak vy to potom jenom tady tak nějak hezky zmáčknete. A to se samo jakoby vysype potom, takže vy na to vůbec nemusíte sahat. Vypadněte z toho. Takhle, a ten filtr je vlastně, jo, to je ten protizamotávací. No, já jsem si říkala, tenhle ten totiž to rozbíjí. Tady aha, to. To je to na tom napsané. Anti-tangle comp. Yeah. To znamená protinavíjecí kartáč. Jo, jo, jo. Takže to, a to je ten super na ty chlupy a na to čaloumění i tady tenhle, ten právě, no. Au! Vždycky po maličkách, miláčku, to jsi normální. Takže tak, takže tohle musí být special opat, doufám, že to je, hej, to musí mít výdrž jako neskutečnou, protože Verča to je jako kazí svět, úplně, hej. No a tady ten teda. Máme teda ten nejnovější 2022, ale oni taky jakoby prodávají vlastně tady tyhle ty styly vždycky, jak vyjde nový. Ale jako každopádně je to úplně pecko, až potom se na něho podíváme holky zblízka, já vám potom ukážu, jako až ho vyzkouším, tak vám o něm potom řeknu samozřejmě. No, jako my jsme ho vybírali, pardon, tak jsem telefonovala, takže já to mám špinavě. A hned je to lepší, že? No, no nevím, je to víc zaostřené, tak nevím, jestli je lepší. No, ale my jsme ho jako měli vybraný už delší dobu, nejdřív jsme ho jako nechtěli z toho důvodu, že moc stojí, ale my jsme byli jako spokojení s tím, co máme a právě, že co jsme měli teda, než Verča ho zničila samozřejmě jak jinak, no ale... Měli jsme jako v záloze, že si ho jednou pořídíme, protože do nového potom, že by to bylo super, jsme si říkali samozřejmě, protože fakt jako nakonec jsme uznali sami za vhodné, že je to jeden fakt z nejlepších, jako co se týče kvality a že co to umí hlavně všechno, aby to bylo čisté ten domov, tak si myslím, že úplně úžasné. Mají úžasnou čističku vzduchu Dyson, takže to na to si taky jako brousím úplně zuby. Takže tady o tenhle ten look se budu starat, takže mi vydrží 20 roku. No a doufám teda, takhle to. No ale hlavně si brousím zuby na ten airwrap, na ty vlasy, protože dělám tolik vlasů, že bych si to chtěla využít a protože jsem se ho přála na Vánoce, no tak teď už ho nedostanu, protože teď máme nový look, super. Ale samozřejmě já vám potom všechno ukážu, až ho vyzkouším, až ho všechno otestujem a tak. Tak samozřejmě o víkendu v dalším vlogu vám všechno řekneme a zkusíme ho hlavně spolu pořádně. Zkusíme ho i teďka samozřejmě, takže teď nás aspoň bude pár dní bavit vysávat, no. Uvidíme, jak dlouho. Tak zavoláme Mončí, to bavíme, tak uklízet. Mamu zavoláme, mamku to baví. Mamka na ten vlog v životě nesáhne, hej, jak no. Byl drahý. Já si pamatuju, jak tady byla, hlídala pejsky nebo co, a ani si nezapla televizi. Pak už jo, pak už si nic zapla. Jo, ona je taková šetrná maminka, má strach. Tak a ukážu vám ještě, co to bylo. No, to je taková velká krabice, to nemohlo být tak malo věcí právě. Ještě je to takový nějaký tež proti vlasovky, to je asi na čalounění. Asi tenhle možná, jo, ten má lepší takový ten spodek, no, takový no. Rovný, že se to bude líp vysavat. Je tak krásné, jak je to všecko nové, děcka, hej. Jako, a už tam jsou chlupy, dívejte se, už je to poznamenané naším bytem. Konec. To rychle. No tak jak jinak. Co rovně máš? Tak? Jako to je úplně jiná liga, hej? Toto jako ty, jako jenom ten, to, co je v té zdi, to je úplně husé. Dobré, pecko. Jako když to visí, mi nepřijde. Já mám jako křivě ruku teďka, ale nepřijde mi, že by to bylo křivě. Holky napíšou, jestli to je křivé. Ne, mi přijde, že dobrý úplně. Takže teda sluníčka, koupili jsme lux, tak to bylo to překvapení dnešní. No a my už půjdeme sluníčka sparu, že hodně hodin, už jsme byli úplně mrtví, já jsem byla ve škole. Celé odpoledne, Dajda byl v práci celé dopoledne, takže jsme úplně vyřízení oba dva. No aspoň byl s pejskama doma, nebyli sami, takže to je super, byli i venku pořádně. Tak to a teď se ještě hráli. Jsme se s nimi byli ještě projít, my přišli naproti vlastně, takže úplně super. No a teď už... A teda půjdeme spát, dáme si jídlo. A já vám moc krát děkuji za zhlédnutí, že se vám vlogy líbil. Dneska jste toho trochu viděli víc i ze školy. Vám, že jsem tam něco natočila i ze školy. Jakože úplně, nejenom holky. Ale to je jedno. Myslím, že holky vás stejně zajímají víc než učení. Tak ale mějte se krásně, uvidíme se dalšího vlogu, kde vyzkoušíme pořádně looks a budeme i s mojí mamčou, takže si to určitě nenechte ujít. A mějte se moc krásně, zapomeňte na like a na odběr, na komentář a určitě se mějte krásně.